Rád bych vám to povídal něco o projektu Common Voice, což je iniciativa Mozily, přes kterou se snaží sbírat hlasové vzorky, se kterými může vybudovat otevřený dataset pro rozpoznávání řeči. Byli jste už někdo na nějaké přednášce o Common Voice? Stačí se přihlásit? Dobře, to je méně, než jsem čekal. Takže aspoň nebudete se ptát proč. A já jsem zapomněl udělat jinou věc ještě. A to, že vlastně nemůžu mít zrcadlení, protože potřebuji poznámky. Tak, mnohem lepší. Takže vlastně proč tohle Mozilla dělá? Důvod je ten, že v současné době neexistuje otevřený dataset pro TTS, což je text-to-speech, na základě kterého by se dali rozpoznávat určitý hlasový jako sekvence a převádět je na text. Mají ho jako velké firmy, který vyhrávají pravidelně třeba výběrový řízení Českého rozhlasu, který titulkuje své pořady a teďka chystá nějaký portál, který je bude vlastně v textové podobě zveřejňovat na webu. A tady ty řešení samozřejmě stojí strašný peníze a není možný ho využívat většinou offline. Je potřeba ty soubory posílat k té firmě, která to řešení má. Ona to někde v cloudu zpracuje a potom zpátky pošle jenom textový výsledek. Což v případě, že se to používá u lidí, kteří jako to mají pro sebe, prostě pro osobní potřebu, třeba v nějakých hlasových asistentech nebo tak, tak je tam problém v tom soukromí, že vlastně ty hlasové vzorky tak odcházejí na servery třeba Google, že jo? A Google strašně rád prodává data lidí, takže ty hlasové vzorky analyzuje a na základě nich může cílit reklamu a tak dále. Zatímco to, co produkuje Mozilla, tak vlastně běží přímo na tom klientském zařízení a není potřeba nikomu nic posílat, všechno se vlastně děje u vás. Tak, jak to vlastně Mozilla dělá? Mozilla se snaží docílit vlastně datasetu, což je jenom soubor hlasových vzorků, respektive přečtených nějakých vět, kdy je znám vlastně pár text a věta, přečtená, ten hlasový vzorek. A začalo to tak, v první fázi, tak se začaly sbírat věty. Což znamená, že lidi posílali svoje třeba nějaký zápisky ze školy nebo slohovky, co psali a různý ostatní texty, které vlastně mají dovoleno zveřejnit vlastně bez licence, což znamená, že kdokoliv může jakkoliv vzít a cokoliv s nima udělat. Může prostě je vytisknout a házet po ulici, může je prodat za miliony, může s nima vážně dělat úplně cokoliv. A tyhle ty texty tak se vlastně posílali k Mozile. Pak přišla druhá fáze, kdy další lidi, nebo ti stejní lidi, tyhle ty texty procházeli a schvalovali vlastně, jestli ten text odpovídá těm parametrům, které jsou potřeba pro to namlouvání, což znamená, že je třeba dostatečně dlouhý, že je to jenom jedna věta, že tam není nic extra sprostýho, že tam nejsou nářečí, že to nejsou jiný jazyky a tak dále. Potom přišla další fáze, kde už se nahrávaly vlastně ty hlasové vzorky, což znamená, že se pustil web, kde člověk viděl větu, přečetl ji a šel dál k další větě a tak dále a tak pořád dokola a dokola a dokola a dokola. A potom se schvalovaly nahrávky, takže zase člověk si pustil nahrávku, viděl větu, která tam má být, schválil, jestli tam ta věta fakt je, nebo jestli tam je prostě nějaký žvatlání, nebo nějaký blbosti a skončilo to. Další fáze, předposlední, už je tvorba samotného datasetu, kdy se všechny tady ty schválené vzorky vezmou, hodí se prostě do jednoho velkého balíku a to je ten dataset, na základě kterého se ještě v další fázi natrénuje vlastně ten model, který se už potom používá k tomu konečnému rozpoznávání, což znamená, že máte nějaký třeba gigabajtový soubor, který předhodíte programu a tomu programu předhodíte zároveň ten záznam toho hlasu, to, co chcete rozpoznat a ten program vrátí bez jakéhokoliv odesílání dat jinam, prostě vrátí ten text, co je v té nahrávce. Samozřejmě se objevily další problémy. Jelikož je Mozilla organizace, která působí jako respektive která tady ty iniciativy primárně směřuje na USA a na Kanadu, celkově prostě víc na západ než na východ, tak byly hodně opomíjeny další jazyky, asi 2 roky,
nějak ten rok projekt běží, tak bylo možné nahrávat jenom angličtinu, takže vlastně v Česku to bylo něco, co prostě nebylo. Špatně se zháněly další věty, protože není dostatečný počet lidí, kteří jsou ochotní prostě ve volném čase prohrabávat svoje slohovky ze školy a posílat je Mozile. Plus spousta těch děl, které by se teoreticky daly použít, jako třeba Wikipedie, což vlastně se řeší, že by se dala využívat v budoucnu i Wikipedie, tak Wikipedie není pod licencí, která by dovolovala prostě dát ty texty jako jenom tak volně k dispozici, ať si s nimi dělá kdo se co chce. Stejně jako prostě spousta dalších zdrojů, které by byly z té jazykové stránky dostatečně kompatibilní s tím záměrem, ale bohužel prostě licenčně kompatibilní nejsou. A jak už jsem říkal, nebylo možné prostě, když jste byli z Česka, se vlastně zapojit jako do tady toho procesu. Maximálně tak, že byste namlouvali anglické věty, což jako proč by to někdo dělal v Česku, že jo? Nebo jste posílali svoje anglické slohovky a kdo z nás psal anglické slohovky? Nikdo asi. Ovšem, my jsme se do toho pustili s Vervou a spustili jsme si krásný nástroj, který vidíte tady. Byl na adrese voicemozilla.cz, dneska už tam není nic. A v tom jsme sbírali od lidí české věty. Původně to byla příprava na to, aby jsme potom mohli, jakmile Mozilla začne podporovat sbírání těch hlasových vzorků i v jiných jazycích, tak aby jsme jí mohli dát prostě tisíce vět. Vždyť tady máš věty a dělej si s nima, co chceš, donutě dělat je nahrajou. A to jsme jako tak nějak zkusili, běželo to pár měsíců a jako dostávali jsme relativně dost věd, vyšlo z toho myslím 12 tisíc nasbíraných věd, s tím, že minimum pro začátek sbírání hlasových vzorků je 5 tisíc. Ale to nefungovalo. Lidi teď začali posílat Wikipedii, začali posílat Čapka, začali posílat další jako autorský texty, které prostě buď jsou v nějaký archaický češtině psaný, což jako pro rozpoznávání češtiny 21. století se úplně nehodí. A nebo posílali ty autorsky chráněný díla typu Wikipedie, a nebo nějaký prostě nový autory, který jako ještě nejsou 70 let mrtví a ty autorský práva ještě jako fungujou. Což jsme jako úplně nemohli vyřešit, takže jsme to trošku jako zahladili tím, že jsme vlastně lidi upozornili na to, že tím, že ty věty pošlou, tak je prostě jako prohlašují, že jsou ty věty volně k užití a že prostě jsou kompatibilní s tou licencí CC0. No a potom jsme doufali, že Mozilla pustí to sbírání hlasových vzorků a doufali a ono se to úplně nestávalo, takže jsme si to spustili sami. Měli jsme nějakých 1000 věd v té době, od té doby se prostě dozbíralo těch dalších 11 tisíc. Spustili jsme si vlastní instanci toho webu, který slouží ke sbírání těch hlasových vzorků, zase na té doméně, na který bylo předtím to sbírání. Získali jsme pár stovek nahrávek, všechny nahrávky jsme schválili, protože lidi nebyli prasata a nečetli nám tam prostě to, co tam nebylo napsané, ale četli jenom to, co bylo napsané. No a asi měsíc potom, co jsme tohle spustili, tak Mozilla začala jako poskytovat, nebo začala prostě podporovat Common Voice ve víc jazycích. Takže to snažení bylo úplně jako k ničemu v zásadě. Nazbírali jsme teda jako 12 000 věd, které se potom měly použít. A začaly se sbírat jazyky. Ovšem, hodili nám klacky pod nohy, měli jsme 12 000 věd a Mozilla řekla, že všech těch 12 000 věd se musí znova schválit, protože není zaručený, že už to jako někdo předtím schválil a že nám nevěří a že nás nemají rádi a bla, bla, bla a tak dále. A my jsme to museli znova schválit. Takže, abych se dostal k současnému stavu, v současné době my český věty nezbíráme. Pustili jsme, moc rád ukážu, respektive Mozilla pustila. Nejsem na internetu a nenabíjí mi Mac. Dobře. Trošku fail. Mozilla pustila tenhle ten krásný nástroj, který vypadá skoro jako ten, co jsme měli my. Ovšem je tak trošku obrácený, že máme nulu nalevo, ale jinak jako
funguje vlastně stejně. A jakmile se po pár sekundách, možná pár desítek sekund načtou data, který jsem nechtěl načíst. Já jsem se chtěl přihlásit. Tak a teďka už se načnou ty správný data, kde budou vidět, jak jsme na tom v současné době. Třeba, možná? Jo. V češtině v současné době 9828 vět, což je relativně úspěšný počet, se kterým už se dá začít sbírat hlasové vzorky. Zbývá jakoby ověřit 7500 vět, takže jestli dneska máte někdo volný večer, tak můžete jít na tady tu adresu a začít ověřovat věty. A máme 2500 vět, který můžeme pustit mezi lidi a oni můžou začít číst a na základě toho už můžeme začít dělat ten samotný dataset. Jakmile se tady ty věty schválí a bude jich aspoň 5000, tak se dostanou sem, kde zatím čeština teda není, ale už je tu 100 dalších jazyků, takže jestli někdo třeba jako plynně mluvíte jiným jazykem, tak je dost velká šance, že nám můžete pomoct tady v tomhle. A to nahrávání funguje v zásadě tak, že když já si najdu angličtinu, jakože musím asi překnout tady. Jo. Tak. Nebudu to tu namlouvat, ať vám to nedělám šaška, ale už vám ukázat, jak se spaluje. A doufám, že bude fungovat zvuk. A tohle je krásná ukázka toho, co potřebujeme, protože to rozpoznávání, vlastně čím nekvalitnější ten hlasový vzorek je, tak tím líp to potom bude fungovat. Takže tahle věta je naprosto v pořádku. Tak, no a bylo to krátký, ale máme to za sebou. Takže máte někdo nějaký dotazy? Nebo ne? Já se možná zeptám, jak se ověřuje, že ten, co ověřuje, jako nedělá šeškárně? Je tam potřeba, aby tu jednu větu schválili aspoň 3 lidi. Kteří, jako, je velká šance, že prostě z té spousty dobrovolníků, která to schvaluje, tak prostě minimálně jeden se vzepře a řekne, že to není špatně. Maximálně, že by se prostě zaplatila armáda robotů, který budou jako klikat a schvalovat špatné věty. Ale ono to vlastně ničemu neprospěje, protože výsledek tady toho datasetu je, že se za prvý ušetří veřejné peníze, protože bude možný dělat ten převod řeči na text u veřejnoprávních médií, u prostě spousty jako veřejně placených institucí, bude možný to dělat jako s relativně málo lidma, kteří budou potřeba jenom na kontrolu, a nebude potřeba platit velkým firmám, který vlastně ty proprietární systémy, co to zpracovávají v cloudu. A zároveň prostě, když se skutečně stane to, co předpovídá Google, že všichni budeme mít doma nějakou krabičku, která se s náma bude povídat a bude dělat úplně všechno, co my budeme chtít, tak že přesně tady ta krabička tak si bude povídat skutečně jenom s náma a nebude se povídat s Googlem a nebude prostě Google říkat, že mně došlo máslo, tak mi dávej reklamu na máslo a tak dále. Jo. U Google v zásadě veškerý rozpoznávání řeči u Google funguje v cloudu, takže jakmile prostě se ta nahrávka se postupně odesílá do cloudu ke Google, který nejspíš má tu klávesnici spárovanou s nějakým Google účtem vaším, že jo? A to, co rozpozná, tak potom použije právě pro cílení reklamy, pokud jste k tomu dala souhlas. Jakože nejspíš asi jo, protože prostě nikdo asi nečtem ty dlouhý texty, co musíme odkliknout, když se registrujeme. Tak, ještě někdo dotazy? Pokud ne, tak já bych to asi ukončil s tím, že za 40 minut, protože to bylo rychlý, se můžeme sejít všichni nahoře v největší přednáškovce, kde bude zakončení barcampu a v 18.30 se odjíždí autobusem na afterparty.
která bude v hubu a bude tam spousta alkoholu.